Možná vás pokusím, jak já jsem popsal rozdíly mezi těmito stroji. No, tyhle ty stroje jsou shodou okolností identické, rozdíly nemáme téměř žádné, ale přesto se najdou. Máme na každém stroji jiný pásový podvozek, na jednom místě, to znamená 630 cm, tím pádem má 20 metrů, druhý má pásový podvozek, 70 cm, tím pádem má modelu. Samozřejmě to vidíme na takové vlastně které máme do náhodu, tak vidíme tady střední kategorii. Přímo proti nám je Triumph 750, což je v podstatě milion větší jako Proxima, což se týče milion, tady máme 750, což je